Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího názorového replaye ze hry World of Tanks. A dnes bych chtěl pohovořit na téma nejhorší mapa ve VOD. Samozřejmě počítám s tím, že i vy vyjádříte svůj názor. A pokud jde o nejhorší mapu ve VOD, samozřejmě nedá se říci, že by ta jedna konkrétně byla pro všechny stroje nejhorší. Určitě každá kategorie tanků vyžaduje něco trošku jiného, něco jiného, každý ten typ strojů něco jiného trápí. A přesto si myslím, že v tancích ve vodku máme pár kandidátů, pár map, které jsou opravdu, no, jak to říct, zkrátka nepoužitelné. No a prvním takovým kandidátem za mě osobně je mapa Berlin. Když to vezmeme úplně odzadu, Artiny, upřímně, ty si tady moc nezahraj. Já vím, teď spousta z vás řekne, co nějaký Artinaři, ty mě nezajímají. Jo, dobře, ale chtěl jsem začít, jak říkám, od začátku. No, od začátku, od konce. Artiny, ty si tady moc neužij, minimálně takhle na tom heavy flanku, na tom openu také nic moc tanků tam nesvítí. Je to takové jako ne pro vás ideální a těch míst, kde byste se mohli schovávat, také moc není, když v těch rozích možná, ale zase je to takové hodně jakože grind. Potom to vezmeme z TDčky. TDčka mohou být tady takhle za vodou, za vodou, na té linii A1, na té Ačkové linii. Potom nějaká TDčka tady do města, nějaké E3, něco takového tvrdého. No a pak možná na tom openu někde tam na těch balkoncích, jak je to tam obestaveno tím rákosím, tím dřevem. A pak jako nic moc. No a pak můžeme jít na lehké tanky. Lehké tanky samozřejmě tady se vůbec neuživí. A lehké tanky mohou být jenom na tom openu. Tam jsou místa v těch korytech, pár míst, kde teoreticky mohou být. Ale upřímně, vy jste tam někdy za posledních 20 bitev si naspotili nějaké tisíce damage, tisíce asistence? Nemyslím si. V podstatě čekáte téměř do poslední chvíle, jestli se vám tam nějaká příležitost nenaskytne, a taky se vám vůbec naskytnout nemusí. Pak někde zoufale sbíráte poškození. Pak jsou tady střední tanky. Střední tanky jsou současní králové bojiště, prostě tak nějak si poradí téměř všude. Nebo řekněme svojí univerzálnosti si relativně poradí tam, kde si ostatní tolik neporadí. No a na Berlíně, v Berlíně, na tom heavy flanku, no, co si budeme povídat, jen málo nějakých opancéřovaných oblud, které navíc mají sklopení dělat, tady mohou působit. Jinak tady jsem hezky trefil toho levého, nebo levé mi tam hezky najel, co myslíte? Škoda. Takže metka na ten střed, nebo na tu káčkovou linii. A tam zase, vidíte, jak naše metka tam také čekají, jestli se jim tam něco spotne, nebo ne. Maximálně tu káčkovou linii mohou relativně ještě s nějakými menšími obtížemi pušnout, ale také ne se vším, také ne každé metko. Potřebujete spíš pancíř, tam nikoho moc jako nepřepadnete. Takže velmi omezené možnosti. No a pak máte, můžete to hrát samozřejmě tady na tom středu v tom bunkru, ale to je taky takové jako vabank. No a pak tady máme těžké tanky. Těžké tanky tady mají svůj flank a tady vás moc Artiny neotravují, TDčka vás tady neotravují, lighty vás tady nesvítí pro ostatní, do boku vás moc nic střílet nemůže, no tak to by měl být ráj pro heaviny. No tak rozhodně z těch kategorií, z těch tanků, co jsem vyjmenoval, z těch typů, tak určitě ty heaviny, logicky, když je to městská mapa, tak si tady asi poradí s tím nejlépe. Na druhou stranu, pokud nemáte sklopení děla na svém těžkém tanku, jakože s IS-6 zrovna sklopení dělá těch 6 stupňů, žádná velká hitparáda, plus samozřejmě chování dělá a penetrace,
tak si také moc jako neškrtnete a budete tahat za kratší konec. Určitě to skupení dělá tady zamrzí, potřebujete pochopitelně i pancíř, když ho nemáte, tak také velké špatné. Takže je to, no, tady bych řekl, že mě zrovna zradila ne ani tak muška, jako to skupení dělá. Takže máte spoustu situací, kdy vy i s tím těžkým tankem v městské mapě, nebo na městské mapě, tak nemusíte vůbec uspět. Pochopitelně, když vynecháme takové ty nějaké chieftainy a tyhle ty všechny pitomosti, které mají všechno, rychlost, sklupení, DPM a tak dále, přesné dělo, no tak vám toho skutečně moc nezbyde. Spíše těch IS-6, v úvozovkách těch strojů jako IS-6, které mají nějaký ten neduch v podobě chování děla, v podobě špatné penetrace, špatného sklupení děla, vůbec jako chování děla, tak těch je ve hře celá spousta, celá řada. Jo, ne každý je Emil 1, Emil 2, Kran. Prostě vy tady těžko hledáte si to místo na slunci, alespoň já mám z toho pocit nejenom ze svých her tady, ale i z toho, co jako pozoruji na těch spoluhráčích, vidíte, že tak nějak jako čekají víceméně, co se stane, jestli ten nepřítel neudělá chybu a nějak jako jim tam nenajede, protože prostě tady samý kopeček, když si řeknete městská mapa, tady by to mělo být pohodě, že Berlín to není Himmelsdorf, to není Ruinberg, to není Ensk, to je prostě hromada rozbitých baráků, samá Mulda. No a pak pořád tak nějak jako spekulujete, kudy by se dalo, kudy by se nedalo, jak to nějak jako obět, jak toho nepřítele napadnou do boku. Tak přijede mi tam to ten háčko, výborně, přijede. Schválně mi napište do komentářů, na které mapě máte třeba pocit, že nemáte s žádným strojem výsledky, a napište mi, co si myslíte k Berlínu, jestli tady nějakým způsobem na téhleté mapě jste na tom třeba abnormálně špatně, abnormálně dobře, nebo prostě tak nějak všude jste na tom nic moc. Ten háčko tady ostřeluje, to je taky problém, když tam takhle někdo vám najde dozad, tak zase vy jste tady v dost prekérní situaci. Vyjet do té uličky moc nemůžu, protože tam je metko. Tam je ten burák. No a já mám tank vlevo, tank napravo, ještě v té uličce. Super. Já si vzpomínám na své bitvy třeba s KTTS, které jsem tady absolvoval, nebo s K2, nevím, všechno Rusové, ale ono i se spoustou jiných strojů bych tady skutečně se neměl úplně dobře. Tak, vyřešen koncept. Ono třeba i takový Type 5 Heavy, Type 4 Heavy, tady tyhle ty super těžké, super opancerované stroje, to spíš čekáte na smrt. Řeknete si městská mapa, no ale on vás tady nemá problém každý trefit, protože je to na krátkou vzdálenost. Všichni se skrývají, hulldowny, koukají jenom věže, pomalu často bez weak spotu. No ale ten Type 5 Heavy, ten takovouhle výhodu nemá. Zničil jsem tam to TNHčko. Jenom díky tomu, že jsem si tady sám vypnul toho Emila, respektive toho koncepta. Jinak bychom se tady šmrdlili ještě hodně dlouho. Emil další už je vyřešen. No, protože když si vezmu z TDčky, tady ty hry bývají takové jako buď všechno nebo nic. Prostě buď si pěkně nastřílíte, nebo máte absolutně bídnou hru. Pomalu 1000 damage. Nebo máte, mám, anebo co tak pozoruji ve svém okolí. Pochopitelně můžeme udělat i z toho takový seriál na nějakých jiných mapách. Si můžeme ukázat, co se mi na nich nelíbí, a vy můžete přidat do komentářů, co vám se nelíbí. Ale mně se líbí tato trefa. IS-6 a její křivodělo.
Evánek. Jak jsem tohle trefil? No, takže dalších 20 bitev, 22 bitev jsem netrefil nic podobného, to je jasné. No a pak se vám vyklube při velké trpělivosti, velkém štěstí, všechno se vám sejde, vesmír vám rozumí a nakonec i na takové mapě pak uspějete. Ale je to za cenu velkých obětí. A jenom pro úplnost informace, pokud by to někoho zajímalo, v Berlíně tankista hrdina pro IS-6, nakonec 5000 damage, 3 kdy 1526 base expu. Není se co divit, protože s IS-6 nastřílet cokoliv nad 2000, tak vám logicky ty expy naskáčí jako blázen. 19 výstřelů, no, to se s IS-6 moc často nevidí. Takže napište do komentářů, co si myslíte o téhleté mapě a jestli podle vás je nejhorší mapou Vevod, případně můžete napsat, jaké tři nejhorší mapy jsou podle vás Vevod. Jsem zvědav, co mi napíšete, jsem zvědav, jak to každý vidíte. Předpokládám, že by to mělo být tak, že někdo má rád Metka, tak řekne, mně se nelíbí, já nevím, Ensk a třeba Himmel. Někdo má rád Heaviny, tak řekne, mně se nelíbí Westfield a Prochorovka Malinovka. Uvidíme. Napište mi to do komentářů. Ten svůj komentář mimochodem můžete, určitě to víte, zvýraznit a mě tak podpořit pomocí superdíku, což je to srdíčko dole pod videem vpravo, otlačíte like a nebo dislike. A to je asi tak všechno. A samozřejmě, pokud se vám video líbilo, tak můžete ocenit lajkem. To dá rozum. To je vše, díky za pozornost, mějte se, já se budu těšit u dalších podobných videí a samozřejmě standardních replayů, recenzí či návodů z vodka.